dusty, až to začne kouřet, tak utíkej úplně někam mimo, jo? Já ale odsaď nemám kam. To je tam je taky na, ještě čičkej. Já poběžím první, jo, když tak se koukej, dej si tu minutový natáčení, ať uvidíš jak odletím, jo. Čau. Na východě se šel. Tady od pánové, to jsou naši. Protože jestli jo, tak se mě to trochu štrejchlo. Pravič budu mě do vašich BMPčko na 3-3-0. Jo, oni tam jsou dvě, nejspíš někdo bude třetí. Caesar přeběhl se. Ano, tady vráku přepínám. Budu potřebovat morfé. Běžel se na jeho východ. Jo, už jsem tady u těch kamenů. No, tak já tam běžím taky, někde to se mnou plácne v lese, tak budeš muset počkat, až se probudím. Pan tady vráku přepínám. No, počkat. Prosím tě, dostal jsem se k cíli, jsem tady s nastrou z Headwaters. Budou to pravděpodobně medici. Je tady ambulance před. Jako psihore v Malvíči. Ano, ano, přesně tak. Oni jsou pod kopce z blížné straně. Od vás čekám tady. Tady Kubel jsem se probudil, za chvíli jsem u těch velkejšků. On teda tady vrát. Panter. Oznámil jsem jim, že se stavujete ze západu, aby po vás nestřílali. User left your channel. Potřebuji Marfeo. To je hru za tyhle, dávat jenom jedna morfium na osobu. To mě mrzí, že to teda bude kdo stát. No, protože on přebíhal, on ne, já nevím, on šel. On měl jít za tebou těm kládám. Jak to křičí, slyšel jsi to? Slyšel. Dobře, kolik nás zůstalo? Všichni až na teda blíka, běžel špatně. A medici by měli být južně od nás. Kdyby totiž běžel a nadskakoval, tak ty střepiny by ho netrefovaly. Co se odrážili od toho. A Dusty tam pro jistotu zůstal. Nechápu. Jsem tam hodil dva smouky a běželi jsme úplně na opačnou stranu. A než si ten trtl s těm BMPčkem všem už do toho smouky nikdo neběžel, tak už jsme byli točit. Dusty mohl dávno chodit. Záhlej status přepínám. Živý, trpím. A seš pořád u té silnice tam? Potvrzuji. A proč jsi neběžel, když jsem ti říkal, aby si běžel? To BMPčko střelilo po mně a Caesarovi, mohu se dávno běžet, teď tam seš úplně sám. Nikdo mi neřekl. My jsme asi 200 metrů na východě. Dusty, můžeš přeběhnout na
pokud chceš přežít, tak to vem jakoby na jich, kde je tam dojí schovaný za smrkem. A už tam laska. A kde si pozor, když se? Na jihu od nás mají být trky. Pojďte sem, zase. Co je sem? Já jsem ho znal. Já tě slyším, jako kdybys byl na té skále. Přesně z jihu by měli běžet. Dusty, tady šíř, přepínám. Cizere, jaké vaše pozice? Přepínám. Jsme na pozici vysoký kámen. Od té tvý cesty to bylo na jeho východ plus minus. Pokud si běžel na 150 na jsou zdravotníci, jo? Děčkuju na 150 od nás. Běžím na východ. Dobře, Cizere, dám ti Oracle na město. Dobre. Okej. User left your channel. Orakla. Jak daleko jsou ty trollové? Od medického? Jak daleko mají být ty medici od nás? Takových 50 metrů, max 100. Asi 150 zhruba. 50, 160 je tam na stradole. Jo. Asi na jihu. Můžu si zaběhnout k medikům na rutinní údržbu. Kryjte ten kopec, nemáte to pokryté, len tu ležíte. Dobrý, tak. Že má přijít sem? Nebo jak? Nech se mu šetřit a jo. Kdyby mohl, tak ať přijde i sem. Okay. Orakle, kryj jeho západ, já se jdu nechat ošetřit. Jeho západ, ok. Jo, nahrať mě tam. Prosím tě, to uvidíš nej tady, oni jsou tady dole, je tam čip. Jo, super. Západ. Co to jsou tu po mně, ze 50. Jo, za to. Víš? 2, 4, 0. Oh, fuck that hurt. Astra? Yeah. I need medic. I have broken arm. You are medic? Okay, thanks. 2-4-0, protivník. User left your channel. Samur. Бери хаммер, уезжай в зону. User disconnected from your channel. Okay, run away. Medic, go into the truck. Go into the truck and go. Wait. Pantere, jak jste na tom? Pojďte na západu. Ano, já tady kryju medici.
přetahuji. Běžím zpět k vám. Z jeho východ. Jednoho šoška jsme tu dostali, mají takový tmavší uniformy než my. Anjo? Prase byla na 200 50 metrů, co jsme zabili. Možná se probudí, já nevím. User left your channel. Někdo by šel na 240 vpravo. 240 teď? Ano. To byl protivník. Lankuju to zprava, pravděpodobně. User left your channel. Paráku je mrtvej, nemáme dostatek lidí a medici ujeli, stáhneme se taky? Jaký jazyk? To. Západ jsem hodil smoke, můžeme jít. Přesun nebo co? Měli bychom se stáhnout, medici už dávno odjeli. Západ. Letí jim to tam. Panťo, ty nechceš emigrovat? Jaká? Na sever, na severovýchod. Já jsem u těch skal, co jsou na západě, odkud jsem přišel. Panťo, mám tady na tu silu něco dát jemu jiný návrh, že? No, ne, to je pas. To je naši sliv. Ale nakrojeme si zákon. Dusty, tady Caesar přepínal. Dusty dávno nežije. Vidím ho. Tak jak jsi to dávám, MPčko vidíš? No, nevím, co to dělej. Jsou tam AKčka, smrtka tím, za co jsi. Netka tou silnicí.
A nejhorší je, že na západě jsou taky proti. No, bevko, za to teď, že ho blesej, točí se směrem na sever. User left your channel. Podvrzuju a je po něm hlupa. User left your channel. No, tak to máme začít. Já ho nevidím. Jsi viděl? Já jsem ho viděl asi za horizont, 2-3-0. Ty zaprostříliš ty, Panjo? Obaj si, když si nadběhneš na 140, tak bys ho možná mohl vidět. To je dobrý, já nepotřebuji vidět, já mu samozřejmě kdy k němu poběžím a dám mu tu C4 pod prdel. Kdyk máš trubku, ne? To mám taky. Ale už je pryč, podle mě modinu. Nejhorší, že tady máme asi tak 100 metrů vedle nás protivník. User left your channel. Si zrede ty vůbec seš? A Panťo, kde jsi ještě? Jsem vás na tobě, ale pojedeš. Super. Na západě byl proti mě, nevíš. Severozápad. Začíná to být zajímavý. User left your channel. Pijem. Jestli víš, že se na 250 na silnici stojí to vozidlo. Má vyplý motor. Je vidět jenom střecha. Rozumím, kde je zažehnout. To nebude vrak. To je vrak. Je to vrak. Jo, je to vrak, koukám na něj, je to zničí. Vidím na celý to vozidlo. User left your channel. Šedou okolo BMPčko, to je taky. Z mojí pozice na 180 je vrak, ale na 240 je něco jinýho. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. Před tím vozidlem je obrovský kráter, myslíš? Ale něco k nám spíše jde o nějakou tinut. User left your channel. User joined your channel. Taký sniper. Kde pak je Caesar? Čo? User left your channel. Panťo, existuješ? Super. User left your channel. User left your channel. Ante, neměli bychom se stáhnout do té zelené.
zóna ještě naše. User left your channel. Berem tu k domům nebo do lesa? Ok, jsem tu. Máš jen odřevěný kajda. User joined your channel. Jsme teďko nevzáně, takže můžeme dolů za kárce. Na 140 nějaký stán, možná by to tam bylo lepší. Víc porostu. User left your channel. Jak se mi to začalo toho sekat, je to divné. To je to dobré, ale to bylo zase dál různě. Hlavně to je otevřená jen na jednu stranu. Pravda. No, nevěděl, že to jsme. Jsem venku od Kuba z baráku na 180 ve Zmrku přes silnici. Tekon s Panťou všichni vevnitř. No spíš já, Panťa jsme vevnitř. Možná by se mohli rozmístit ty C4. Kde je? Kde je? Kde je? Kde je? Je to? Je to co? Anví má na střeši a zejím do toho. Ale to BMPčko kde je? Ale střílali ještě kanony. Panťo, střelba na 170 do toho smrkovýho lesa. Problém je, že tam nic nevidím. Já jsem nezpůsobil. Opakuj. Left your channel. Ten hamvík je od tebe, jakým směrem? 180. Jo, ale ze severu zase západu střílka. A, už jsem ho našel.
nicméně utíká z lesa. Dostal ránu. Přesně na 295. Potvrzuju, taky jsem po něm střel, dostal jednu, ale nelehnu. Dobrý, já ho taky trefil jednou, tak to je sran. Prožel nás víc. Který se blíže ze západu, jak je ten lesík, to je tam, však tam jsme ho trefili. Tam jsme ho trefili. Z toho lesa jsme akorát odešli. Tady to jsem tam. Kuba, jsi zase tam běhal. Je to kouř. To je kouř, slova. Tam je BMPčko. Na 290 někde. No. Blíží se. Jedno ze schodů. A jedno se přesunulo, asi ne. Teraz by mělo být čistý na západu. Caesar zraněný. Já pořád nevidím, že to je. A už tam letí do široky. Caesara už žiješ? Ano, zavázal jsem se. To bude pečka někde na 300. Na 70 hamví v kopci, přátelský. Vidím ho. Já nevystřelím. Ale vy jak vidíš? Neviděl nás. Zůstěli já měm tam. Caesara, žiješ? Caesara? User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Pancho. User joined your channel. User left your channel. Pancho, máš hodku? A dobrý, já to jsem. User joined your channel. Hello. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Dostala raketu. User joined your channel. User left your channel. User left your channel. On přijde bližší.
User left your channel. Tak, možno, možno teraz, kebyže vyskočíš tu zaru, tak ho uvidíš. A může se smáhnout. On jede. Už je blízko. Já krvácím. To jedno ani nemá cenu se zavazovat. Jdu poslat. User left your channel. Kurva. Tak tohle už nerozdejš. User left your channel. User left your channel. User left your channel. Tam celý vysedeš. To jo, no, tak to je ten... Přesně tak, tam to střílíš hlavně. Prostě to se na čtyřle odehnal. Aha, on tam přiběhl druhý. Koda, on se zrovna na tebe dívá, se zprobral, jinak bys ho vyndal ku bejzi. No já jsem slyšel další BMPčko někde, že jede, tak jsem ukradl raketu a chtěl jsem to oběhnout. User joined your channel. Jasně, že tam jede. Já jsem prostě vzal raketu a už jsem běžel, že po něm budu hodit raketu za rok. A oni tam byli škodové. Takže ti rakety střílej. Rakety jsou v tom lese, já jsem to chtěl rychle dobře. Já jsem taky chtěl jenom vyběhnout na ten kopeček. Rád to pak běžel úplně tou samou cestou. Takže raketu měl. Já ne. Raketa buchovala. Tyva, tam to bouchá, kurde. My máme nějaký lavka. Ale kámo, fakt jsem prostě raketa ubil, jsem ji ukradl a už jsem běžel. Máme Almosta s kulometem. A už jsem byl skoro, jakože už jsem byl za prvním. To se máme. Hej, to tam potom musíme dát ten skript na... Ten freestyle? Ne, ten skript na to, že ten kulomet s ním nemůžeš dělat si FMP, víš? Jak nemůžeš? No tam je ten skript, když se to neleží s těžkým vyšem. No on tě ho nesklopí hned, on tě ho sklopí ne. Hned. No, no jasně. Bavíte se o tom zapření? Ale to trvá 5 minut. Nevíte, proč ty rakety nestřílejí do toho BMPčka? Kde se netrefí? Třeba. Já jsem si dal na nejnižší náměr a jenom prostě mě, protože to BMPčku mě hitlo, ne, jak tam střelo s třepinou, ne, tak říkám, ani nemá cenu se zavazovat raketu do věře. Udělal jsem... To je skript něco jiného, to je, že prostě nemůžu stát s kulometem a prostě střílet nebo držet ho zvedlej.
udělal jsem BMPčku fíny spalování. Ale to trvá tak od 3 do 5 minut, když se ti začne jako klepat ruce a pak ti ho nakonec kopí. Je, to je ono, takhle, to bylo to že. Mě trefili ho nějakou random raketou, jo? Ne, ona má chcíplou posádku. Oni ho trefili RPGčkem nějakým, ale možná bylo jenom proti pěchotní nebo co. To je nějaká sračka, protože já jsem 8 dal na ránu. Nebo se netrefili přesně. Prej nejlepší, Panťo, tak jdem dovnitř. A jenom já jsem slyšel, jak Panťa mlasknu, tak jsem se otočil a čekal jsem, až ho pojedu to. A samozřejmě, já to nechápu, já prostě, tady to není DayZ-ko, tady to není cílem tu pozabít a sebrat tu. A ten člověk fakt přišel a šel sbírat netka loot. Třetí BMPčko bouchlo. Hej, ty tři BMPčka vystavený vedle sebe, pojďme foto, tak ano. A to na té silnici? Na té silnici je maketa. Ne, tam je jedno co kouří a pak je tam na kraji lesa něco. Je BTR komedický. Ale do něj střeli vlastní, ale do toho BTR-ka. Ale jakože fakt? Tak to o čem mluvím já, to je naše, to je to lávko. Asi jsme prohráli, co? Mě to ani neukázalo statistiky, děkuji. Mě taky ne, děkuji. Chtěl podívat, co dal jsem ty vole, mám kill a BMPčko, a proč se nepodívám se na ty statistiky, aaa. Wow.